Ahoj, jmenuji se Žofie, jsem z Prahy a studuju grafiku a malbu. Věnuji se mimo jiné také tetování, což je má práce, a další médium, kterým se zabývám, je hudba, konkrétně elektronická a mix. Tak co bych ještě o sobě řekla? No, mám doma hada, jmenuji se Salazar, je mu 5 let. Už 5. Mám moc ráda, ale tuhle mě kousl, takže jsem z toho taková trochu nesvá. A jinak mám hodně ráda maso, dělám si často stejky. Hovězí teda většinou. A v poslední době jsem si oblíbila docela sekání dřeva. Protože tady máme teďka pokácený strom, takže to je taková moje náplň, kterou teďka mám poslední dobou, protože jsem na chalupě a je to super.